Takže nazdar rejžáci, vítejte zpátky u našeho testování mapy od Gustyho a Speedyho. A máme tady nového hráče a tím je Vojta. Kus. Gusty je tu taky samozřejmě s námi. Dec. A ségra Karel, na to nesmíme zapomenout. Nazdar. A my půjdeme teď úplně na nový stroje. A který jsme tady nový měli starý. No starý stroje a půjdeme prostě na nový starý, už je to dobrý, v pohodě. No, jako jo, Gusty, ten začátek nevystřihnu, jo, těš se. Jeden. Tak 3, 2, 1, teď a za 5 vteřin začnu, jo. No prdele, mlč! Mlč, mlčte, jo. Ale mlčte, mám se celá 15 FPS. Ale ono se to zlepší, až vyjedu z týhle farmy. Jedem. A teď nechám prostor mluvit někomu. Jo. Ale já si ještě musím přimontovat volant, já ho tady vůbec nemám. Počkejte chvíli, já vám budu dělat doprovod. No, proč tomu zase musím vycouvat. Ty se hra. Stoj, stoj, stoj. Tady. Pojedem sem, ne? A je. Hlavně nefunguje volant. Daj to. Kam chceš? To je jedno, já jako kam, to jak to tam mám vytočit? Já nevím, oběť to kolem okay, gondola po silnici. Tak jo, tak jedem. Jdem. Jdi, nech mě. Yep. Neboj, prosím tě, já jsem zkušenej zemědělec. Oh, Speedy, ty to vypni. Ty máš ten... Mám to vypnout, ono to laguje, co? Jo. Ne, to bylo ukládání, to bylo ukládání. Ne, to bylo, asi. Ne. Jedem. Jo, to bylo ukládání to. Ale ejte pomalu s citem, aby jsme do ničeho nenarazili. Hezky v klidu. Ale dostal jsem z toho kompu o 3 FPS víc. Nebudu prozrazovat kolik. Můžete si to spočítat. Tak. Pět. Ani ne. Patnáct. Pět. Teď mám 17 FPS. Takže stačíme. Tak 16, ne, ono to klesá. 17, jo, dobře. Tady ten nádherný traktor. A Gusty řekl, že je hnusný, že má zvuk jak vysavač. Je to pravda. Doufám, že kvůli tomu nebude dislike, že jsem to teď řekl. Ale samozřejmě asi to nemyslím. A kam jedete? Jedu tady s nějakým... Ty vole! Vohnul jsem ti nějaký... Světlo jsem ti probot. Tady si to rozložte. Na vozejku a vohnul jsem ti do segra. Nezlob se na mě, já ti to zaplatím, všechno bude. Dostaneš i dokonce větší výplatu. Dosti, líp už si zastavit nemoh. Já vím. Počkej. Tak my se tady společně s kamerou půjdeme podívat ven, jak tady ty showmeni to tady budou vymýšlet. Tam jedeš, Vojto. Jo, a teď to bude trošku zrychlen, protože to bude trvat strašně dlouho. Takže hurá, po 100 letech rozkládání lišť jsme opět jakoby připravené. A já tady počkám, až se naplněj, aby se mi mohl vysejpat. Budu takhle dělat efektivní záběry. To je nádhera. Taky nějaký showman tady vymyslel ten plot, tyjo, pole. No. Ale nenabourejte do sebe. Jeď. Gusty, řekni mi, až budeš tak 75. Jo. Dopustím, kdy to vidíš nahoře. Jo, no. Počkej se, hra. Já to mám vyplý, ale víš. Já to mám vyplý.
Taratatara, abych neměl zpívat. Ty mě ty John Deere jsou nejhezčí. Ty jsou bomba, ty jo. To jo. To říká ten pravý, který je nejvíc nesnáší, viď, spíde. Jako tady ty John Deere, jsou jediný John Deere, který se mě líbí, jako ty nový, ty jsou úplně šíleně hnusný. No, no, přesně. To je paráda, ty jo, to je nádhera. To je páteční prácička. Jo, konečně video bude. Určitě se hodně lidí těšilo. Já si jdu napít. Ještě já jdu 47. Já si nedělej to, co se pokoušel, když jsme jednou natáčeli to video, který jsme neviděli. Tu repovací schopnost mojí. Jo. A ještě něco horší. A ten závěr. Tyjo, to jsou záběry. Až budeme mít 50%, tak už pojedeš, ne? Mám jet už? Ještě ne. A já mám 13. Tyjo, to jsou záběry, tohleto. Krásný políčko tohle. To jo. Hele, neměl bysme víc mluvit? Dopustil jsem se hříchu. Dopustil jsem se hříchu, vynechal jsem. Popravit. Kdo je náš kat? Chovej. Chceš to opravit, chovej. Já jsem vynechal ty taky, ne? Takže jen tak pro informaci pro diváky, Gusty nedostane tenhle měsíc výplatu. Hele, já tady jsem šéf, tak jako... No, to bych neřekl. No sám. No teď jo, no. Teď ti nepošlu. Já už jdu vyrážet, ne, s traktorem. Jo. Já už to mám hezky nastartovan, hezky pomalu se rozjedu, aby jsem do ničeho nenaboural. Já už to mám jen odřel o zastávku a porazil jsem pár lidí. Tady to asi nevytočím. Kolem toho vozejčku. Jinak je tohle je test jenom mapy, takže plná no, verze, ta bude... Sakra, já mi nechal. Ta bude za chvíli. Ale víte, jaký to je se tady proplejtat mezi těma vozejčkama? Tím kilometrovým vlekem. No, když řídíš ty, tak asi hrozně. Negra, ti to jede nějak rychle. Ale neodřel jsem vám ho. Mně? To jsi hodnej. A nikomu. Negra? To jsi hodnej, no. Gusty, nechceš zrychlit? Jedeš nějak rychle? Nebo bude noc, nebo ráno? Chceš to vidět, hele? Bude noc. Nebo necháme to takhle na večír, ne? Máš to zastaven ten čas? Vojta to se vědě. Já nevím, já ho zrychlím. Dej reálnej. Zpomal to. Vidě reálnej. No, sorry. Tady to radši vystřihneme, nebo se na to nebudem koukat. Prostě tam dám cenzuru. Ty rekord 5,8. Jeď, Gusty! Nečekal jsem, že vždycky, když mačknu escape, tak se mi to zastaví. To, já to mi nikdo neřek. No, vidíš. Já zpomalím, aby s tím chud. Já jdu na plný. Já vás tady budu takhle sledovat pomalu s tím. Kolik máte percent? Já mám 30. Já 37. Až objedem kolo, tak tě vysypám. Já tady pomalu za váma pojedu hezky v klídku. Mám to vozit na farmu asi, co? Ty králové a speedy. Ale nechcete už sypat pomalu, protože ségra, nebo spíš všichni, protože já vy se dobře všichni, když budete všichni plní, tak se nevysypete. Já Karla nejdřív Karlika, to se hezky nasměruje. Bude, u mě už to nestihneš. Já jsem odjel asi, co moc? Ségra. Mhm. A to asi ne... Ségra, počkej chvíli, já se tam nemůžu dostat. No, popoječ, kousek. Sorry, rychleč, to nejde. Jeď, nosi. Nemusíte dát sobě být nalepen. Já počkám. Musím rozsvítit už. Já jsem levej jak...
nevím co. Ještě se Segra zpomal, prosím, já se korona. Zapnout režim na to večerní, takže rozsvítit světla. Nutno. To je noční let's play. Večerní až noční. To je paráda. Pozadu ne. Pozadu by se to lagilo. Segra, dostaneš pokutu, nebudeš mít prémie. Karlíku, kdy to zapni světla. Prázdn. Já mám zapnout světla. Máš to prázdn, Segra? Jo. Vojta to trošku zpomal. Nebo spíš tady radši zastav, protože počkáme na Gastyho, zastav, Vojta. Teď rovnou můžeš poodjet. No a počkáme na Gastyho. Zastav, Segra, zastav. Prosím tě, neboj. Mě nějak klesly FPSka na 14. On si s tím Vegas poradí. Teď má světla má asi. Taky kdo tohle vymyslel ty ploty? Já nemůžu svítit, mě klesají FPSka pak. Už jsi prázdný, jo, Vojto? Jo. Čekejte. Bacha, speedy, co mu něco? Gasty, dojedeš to nakonec? Teď mám 53%. Jo, tak jo. Já budu čekat na konci, jo? Jo. Koupnem jen tak lehce, kolik tam to mám. 21%, tak to je cajk. To se nasypali dva. Jdu vám. Já tam jedu po silnici. Jo, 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 ten pilot je průjezdný. Vypustí kolize? Jo. Neříkej to ve videu. Tak, Gasty, to musíš mi pak připomenout, abych jsem to zapsal jako další chybu mapy. To já zase proplejtat mezi těma vozejčkama tady. A no, tak jsem ti to trošku vohnul už. Kolik tam máš, speedy? 21%. 21. Tak to tam nemáš moc. To bude krásná večerní sklizení. No to radši nechcípám, pač bych nenastartoval už. Gasty, pak se tady vysypilo, nebo všichni se usypte. Pak to někde prosíč. To dlouhý bude. Jo, neboj. Ale já fakt u Segry nevidím vůbec ty světla zapnutý. Já jo, nikoho, ne. Nezapínejte, já chci mít co nejvíce FPSek, jo. Já budu jezdit za tmy. Jo, ok, vypnu. Ne, já ono mě to asi nelaguje, ale když já mám zaplý, já mám ty, takový ty speciální, jo, to jde na hovno. Pardon. Takový tichej, pohodovej let's play. Jenže já za chvíli budu muset, víte kam. Kam? Pryč? Na trénink, jo? Hm. Tak se na to vyprni. No, to by mě trenér zabil už. Ne. Jde vysejpám. Tak si se s tebou budem muset rozloučit za chvíli. Ne. Ještě... 5 minut, 6. Jo. Segra, pojď se taky vysypat. Počkejte, já pak budu couvat. Já vůbec nevím, kdy jsme začali nahrávat. Myslím, že ve 22 nějak, ne? Nebo v půl? Se kouknu. O půl. To už je čtvrt hodiny. Ola. Nemám se vám uhnout. Čtvrt hodiny? Proč to obsíkáš ještě? Ne, já to neobsíkám, já jedu prostě rovně. A pak vy jeďte za mnou, já to pak proseknu. Pídy, mluv něco, ty seš uvaděč. To je paráda, jak... Jaký uvaděč? To je paráda, jak jste krásně jezdíte. To je hustý. Ne, zase jo, tam lítá. To se bude líbit i bez komentu. No ono to bude spíš lepší bez komentu. Radši. Mohli bysme dát do... Mám to jít jen tak, jo, jen tak symbolicky odvést, protože mě by se tam vešlo půlku pole, já to symbolicky odvést teda. Takže příští let's play, ten už asi bude z nový mapy, z nově upravený týhle mapy. A tam mám půlku ale jenom. Že jo, speedy.
Zase hluchej. Ano, já jsem hluchej. Ty býváš většinou hluchej. Já jen tak těch 50% symbolicky půjdu odvést. Symbolicky hluchej. Já jsem symbolicky radši hluchej. Ono je lepší někdy neslyšet. Hlavní Gastyho, viď? Taky. Nebudu konkrétní. To je jak Kluber, nebudu jmenovat, a vždycky řekne jméno. Je to jenom moje jméno. Vy se můžete pokochat mým stylem jízdy? To já brzdím na jméno smyk, mě se zvedají zadní kola. To závaží z té 936 jsem si brát neměl. Tak máš jezdit pomalejc. Ale já nebo brzdí plynula. Jasně, koupíš mi vapku, já to ještě půjdu umýt, mě už se to zašpinilo, ono ve videu to nemůže být špinavý. Pojedu, když mačknu obchod? Ne, dobrý, ne, no, nekupujte, to byla sranda jenom. Lak? Máš ty. Ne, jako internetový, víš? To mi došlo. Tohle je pšenice, co? Na ječmen. Takže tohle je textura ječmene. Kurňa, teď to budu... Ale teď byl střih. Na ječmen. Teď byl střih, teď byl střih. A jestli nebude, tak... Mě můžou zabít. Ale tak ty chvilku a pak dáš se střih nebo timelapse, ne? Ale ne. To bude dlouhý díl. No, to je na hovno, pak to na to nikdo celý nekouká. Nebuď prostej, Gasty. Ale tak řekni mi, jako jestli tě baví nějaký hodinu nebo hodinu a půl dlouhý videa, na který nikdo nekouká. Nebaví. No tak vidíš. Ty vole, kam se to sype? No já z té garáže nebudu mít věc, já budu muset vycouvat. Nějaký gentleman to sil tak, že to sil úplně na opačnou stranu, než mi jezdí. Ale naučí mě někdo někdy couvat. Jo, já. Třeba tvůj děda. On to neumí. Promiň, dědo. Ne, já to tady vykroučím nějak. Ale já se tady lagnul. Ne, mám jenom lagy z internetu. Hej, a už natáčíš nebo je pořád střih? Hele, já nevím, jestli je střih. Ne, není. Jo, je, lagnul jsem se v garáž. Pořád ještě? Ještě pořád? Speedy? Ne, není. A ještě nezapná. Já si zpomal ten čas a nechci noc. Já jo. OK. Tak ale nebo nám hezky zrychle. Noci. Tak to zrychle a dej ráno a pak bude konec střihu. Tak jo. Tak 60krát jenom. A je 120krát. Víte, než budeš, to bude už konec. Ty ptáčky, jak, nebo cvrčky, nebo jak se tomu říká. Už natáčíš speedy. Jo, tak teď jo. Tak já to mám zapnit pořád, zastav, no, zastav, já to můžu vystřihnout, kdy chci. A to tam nechám, celý. No, tak máme rozestupy. Já nahrávám pořád, já to nevypínám, já nejsem jako ty. Počkej ještě. Já u takovýhle věcí taky, ne. Kde jste? Tak se střihy ty dělá. No, teď dělá se smet, jo. A poli. Tady to přejetí mozaiku musím být. Ne, nepřejel jsem ho. On byl zrovna konec. Ty už jsi byl vysypat? Ano. Ty jo, to jsi byl rychlej. Proto jsem se tam ještě 4krát lagnul. Pustíháš, jdeš tam a zpátky. Jdete rovně aspoň. Jo, ty vado. To je dobře. Ty bys si pořád jenom buzeroval. Viď? Ale prd. No, ale je to pravda. Já jsem předseda, no. Kdo to řek? Jeď, Gasty. Ty jedeš na celou lištu, tak sorry, ti to jde. No tak. Se tam upsypte, jestli je požadováno. Ale tak já budu muset, jo.
Takže se s Vojtou rozloučíme. A ahoj. No. Ahoj. A ještě vysypu. Jo jo. To stříhneš teď, nebo ne? Ne, nebudu to stříhat. Tak spíte se může aspoň ukázat na videu toho John Deera. Jo, já vám udělám předváděčku, i když to vůbec nevím, jak to bude probíhat, ale dobře. To ještě připravili. No, někam to mrskni to tam. Mrsknu. O, to je sexy tohleto. To se jde nějaký bílej prach. Hlavně ukaž tu druhou kameru, to je úplně bomba. Tady to máš speedy. Jo, A já nechci sekat. Ale chceš. Ne, na to neumím. Tak to odstav. Já to odstavu. Hlavně s tímhle, víc tím už to. Tak čus, Vojto. Takže, ahoj. Tak čau. Čau, čau. Měj se hezky. A teď bude ona předváděčka modelu. Ty pořád tu jsem. Super. Stále tu jsem, stále tu jsem. Tohle hodlá každý poslouchat. Já dělám předváděčku toho modelu. No, tohle hodlá každý poslouchat. Teď si ukážeme kabinu. Tak si nevěděj. Rádio. Teda si to vídej, je rádio. Ty zvuky jsou zakázané. Ale bunkr. Koukejte. Když na nás bude koukat bunkr, nějakej... Bunkr, oh yeah, bunkr, oh yeah. Bunkr. Hele, tady to má ještě... Takhle to zní, když to jde něco má to má. Hele, já sedím na schůdkách. V zrcátku opět není nic vidět. Já to jdu od... To speedy dodělá, tu zrcátko, prý mi říkal. Jo, jasně, zvládnu všechno. A tu animaci tý lišty ještě že udělá. To se činí, viď? Jo. To je pravda. Ještě damage mod, že tam prej udělá reálnej pohyby. Ještě zapadávání. Pedálů reálný, viď? Tam zapadávání. Mojí ruku tam ale dáme, že jo? Ne, tvoji opálenou ruku tam, cikánskou opálenou to ruku tam dávat. To není cikánská nebude. Ruka ten mod. Je to cikánská ruka, teď je to černá kvota. Ruka. Není, ty to vůbec není černý, ty jo. Je to černý, ty jsi černý. Ať jdu. Ty jdi do. Nejsem černý, já nejsem černý. No ty nejsi černý, jsi cikán. Tak tady to se vystřihne. Ne, to se nevystřihne. Ať každý vidí, co je speedy. Já nejsem cikán, ty jsi na mě zlej. Ne, nejsem. Ty jsi na mě zlej. A já nejsem na tebe zlej. A tak neříkej o mojí ruce, že je cikánská. Ale ne, tvoje je ta v tom traktoru, kterou tam chceš dát. Ale to není cikánská ruka. Ale, to je hustý. Já si můžu nechat prášit do kabiny od cégry. Já si od cégry můžu nechat prášit do kabiny. Oh yeah. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Já se nechám zamořit prachem od cégry. Ty kráso. Já se budu muset drhnout do 2 týdny. Ale jak se to zavírá to okno? Já už to nezavřu. Není to tím mezerníkem? Ne jo, tam už jsem to našel. Jde už hodíme střih. A já to střihat nebudu. A to nebudeme mít hodinu a půl video. Já udělám prostřehy nějaký. Ne, ale tak ty dobrý části tam ne. Super. Ale tak střihy jsou na tom nejlepší na tom videu. Já udělám nějaký prostřehy, no. We'll be right back.
Takže my se s vámi pro dnešek rozloučíme. Příště se můžete těšit na novou mapu. A já vám teď pustím úplně totální komedii se skládání liš, takže se máte na co těšit a čau. Zdarec.